Takže čau, já jsem Pokáč a dneska, protože mi opět nenapadl žádný rozumný song, tak si dáme, jsem sám vymyslel, top 5 bizarních faktů o mně, které možná nevíte. Nebude to žádná jako velká hitparáda, ale jsou to takové věci, které možná nevíte, možná jo, ale ať chcete nebo ne, tak jsou dost divný. Já jsem to zase seřadil, tak nějak počkejte si nakonec. Věc vám řeknu úplně poslední, to určitě skoro jistě nevíte a myslím, že vás to bude docela bavit. Tak si počkejte, tak pojďme. Bizarní fakt číslo 1. Měřím 192 cm. Vzhledem k tomu, že když třeba se s váma často potkám na koncertě, tak místo ahoj mi řeknete, ty jsi nějaký velký, nebo ty jsi nějaký velký, nebo teda ty jsi nějaký velký. Tak jsem si řekl, že vás tak na to připravím psychicky. Tak jenom, až to víte, že jsem. Já hodně jím. Já jsem byl vždycky jako divnou typ. Takže v rámci svého divnotypství jsem takhle. Bizarní fakt číslo 4, jestli náhodou nevíte, já už jsem to nedávno sdílel na svém Facebooku, tak jsem byl účastníkem vědomostní soutěže Taxík s Tomášem Matanohou. Teď ne. Můžeme to dát hvězdičku. Můžeme zkusit hvězdičku. Tak zkusíme tu hvězdičku. Takový chytáč, panikatej, odpověděli jste naprosto správně, byla tam hvězdička. Odkaz dám pod video, kde jsme byli já a ještě můj kámoši z Gimplu Ondra a Libor, přičemž my z Liboru jsme nevěděli nic a Ondra všechno. Vyhráli jsme tam 12 000 před Dublem, jestli někdo znáte trošku ty pravidla, jestli ne. Na konci máte na výběr, jestli si zvolíte otázku, a když jo, tak pak můžete vyhrát dvojnásobek nebo nic. A my jsme do toho nešli a tu otázku se nám dali pak, co bychom prej dostali, tak byla strašně jako lehká. Ale my jakož se uklidňujeme tím, že přece, kdyby jsme doopravdy šli do toho Dublu, tak by nám dali něco mnohem těžšího. Bizarní fakt číslo 3. Ve svých 25, 24. No zkrátka strávil jsem půl rok života v Bruselu. Bydlel jsem v Bruselu, byl jsem tam na stáži ve výzkumném centru automobilky Toyota. Já jsem studoval podobný obor. Tak jsem měl podílet se na vývoji těch aut, který se řídí sami. Takže jestli vám můžu dát jedno jako velmi cenné doporučení, tak si nekupujte Toyota, který se řídí sami. Protože dost možný, že já s tím mám něco společného a to nechcete. Bizarní fakt číslo 2. Nevím, jestli znáte, možná jo, ale možná taky ne, projekt Aqua Babes, což je projekt Aquily, no Matony, teď nevím, je vždycky jednou ročně seženou nějakých 5 holek, udělají nějaký popovej song a dají strašný jako peníze do reklamy a pak se to jako rychle šíří. Lidi se na to nekoukají, většinou úplně pozitivně, ale tak má to obrovský dosah. Tak myslím, že třetí ročník tohle projektu netextoval nikdo jiný než já. No, bylo to zase jako velká změna, protože já se hrozně rád podílím na těchto velkých projektech, protože vždycky jsem si psal songy pro sebe a tak, když mi jako nabídne tady obří vydavatelství s obří jako firmou, že dělají tady obří kampaň s dosahem prostě 8 milionů zhlídnutí, tak si to samozřejmě rád zkusím, neříkám, že se tím chci jakoby realizovat pořád, ale strašně rád zkouším tyhle ty zajímavé projekty. Dělal jsem to jednou, bylo to strašně zajímavé, naučil jsem se tam mimochodem spoustu věcí během toho, zase před to textování pro ten můj folk víceméně a pro tenhle jako jo pop je opravdu dost jiný, prostě musí tam být dvakrát méně slov a musí to být prostě údernější, nesmí si tam člověk tolik vykecávat, musí jako jednoznačně v heslech dát najevo to, co chce říct a bylo to fakt strašně zajímavý. Ta písnička jako v klidu, nemyslím, že je nějak jako jiná od těch ostatních, nevybočuje svojí hrůzou, ani si myslím, ale zase nějakou svojí jako extra třídou. Takže Aqua Babes. A pozor, jsme u číslo 1. Bizarní fakt číslo 1. Napsal jsem fotbalovou hymnu pro klub, abych to nepopadl teďka, FK Junior Strakonice. Já jsem vždycky, asi víte, že já mám hrozně rád fotbal, hraju ho, fandím fotbalu, když hraje třeba proti hokeji nebo tak. A jako napsat někomu fotbalovou hymnu, to bylo jako vždycky docela takový jak můj sen. Napsal mi nějaký fanoušek právě ze Strakonic, že tam jako vedou nějaký klub, že začali úplně jako od znova, že tam jako, že jako se starají hodně o tu mládež a tak. Jestli bych jako nechtěl napsat song, tak jsem mi napsal song a nahrál jsem ho jen tak na kytaru, tak se ho poslechněte. Další zápas, další boj, na se boj, my makáme jako stroj. My jsme válec, my jsme tým, do pauzy dáme bůra, nepářem se s tím. Mě třeba i kamaráda jako Vaška neboli Voxla, tenhle song jako dost baví, občas si to jako zpíváme, protože myslím, že se to docela povedlo. No a jako zlatou tečku tady tohohle dnešního pořadu bych vám chtěl pustit tenhle tuto fotbalovou hymnu, ale v trošku jiném provedení.
Tak prosím. My jsme tým, do pauzy dáme bůra, nepářem se s tím. Kdo je víc, kdo je víc, kdo je víc než junior, sestra, koni, žlutá a červená. Všichni ví, co znamená ten nejlepší tým republice. My jsme junior, sestra, cool, že malí dětičky tam zpívají a umějí to skoro. No krásný prostě, no krásný. No tak jo, tak to byl asi top 5 bizarních faktů o mně. Tak mi napište do komentů... Dobře, napište mi do komentů 5 bizarních faktů o vás, jo? Nebo třeba aspoň jeden. Něco takového hodně divného. Jinak, jestli se vám dnešní díl líbil, budu moc rád, když mi dáte palec, subscribe nebo koment. Zachráníte dneska, mládě, ta kopiska. And that is thanks to an amazing form of nourishment. That is a defining feature. Jinak, na křest zbývají poslední pár desítek, myslím, lístků, tak honem, podzimní tour Rivalové s Opět a Radeček a UDG, už se blíží stejně tak moje zimní tour Desítka vlasy, takže odkazy všechny tam jdou, vy to znáte a příště třeba zazdáme někdy nějaký hudby. Uvidíme. Dobrý, no tak jo, tak to je asi všechno. Tak užívejte víkend, nebo co máte právě před sebou. A zas někdy. Tak čau.